Kapitola 0 až 20b, strana 7, cvičení 4. Přečteme si zadání. Spočítej, nakresli na osu a napiš. Tak, ta osa, juj, 0, 10, 20. Chybí zde vyznačeno mnoho čísel, takže se budeme muset orientovat jinak. Vypočítáme příklad. 16 plus 1, jednoduché, 17. Ale kde ta 17 -ka přibližně leží? Tak. prostřed mezi desítkou a dvacítkou je patnáctka. Tak to ne. A mezi patnáctkou a sedmnáctkou by měla být ještě šestnáctka a potom by měla být sedmnáctka. Ano. Za sedmnáctkou by se ještě měla vejít osmnáct, devatenáct. Ano, já si myslím, že jsme to našli přesně. Takže sedmnáctku jsme našli na číselné ose. Další příklad. 17 minus 5 rovná se 12 a jdeme hledat 12. Tak tady jsme řekli, že by asi mohla být 15, takže 12 je mezi 10 a 15, ale mezi 10 a 12 by měla být ještě 11 a potom je teprve 12. Tak někde tady. 13, 14, 15. Ano, tady by někde měla ležet 12 na číselné ose. Poslední příklad, 1 plus 4 jednoduché 5. No i to hledání bude jednoduché. Nebudu to hledat mezi desítkou a dvacítkou, ne, ale mezi nulou a desítkou a ta pětka je přesně uprostřed. Tak. Vypočítejte a najděte na ose.